Dobrý den, vážení televizní diváci. Vítám vás u sledování magazínu Třeboňské lázeňské televize s premiérovým datem 4. května. Úvod bude patřit třeboňským slatěným lázním. Lázně Aurora vstoupí do nové letní sezóny se spoustou novinek. Zásadní rekonstrukcí za 7 milionů a 800 tisíc korun prošel prostor infocentra, lázeňská prodejna, chodba, ale třeba i toalety. Teď se práce přesunou ven. Lázně ještě čeká mimo jiné oprava asfaltových povrchů před hlavním vstupem. Guest Relation, tak se nově jmenuje bývalé infocentrum. Moderní název sebou přinesl i moderní interiér, služby ale zůstávají stále kompletní. Guest Relation Service pro klienty, už v tom názvu je zahrnuto víceméně vše, co si ten klient vymyslí a s čím přijde. To znamená od podávání informací, pomáhání s vyřizováním třeba mailů u starších osob, které nejsou tak počítačově zdatné, anebo prodej lístků, rezervace na koncerty a všechny ostatní věci. Prostoru dominuje velkoformátová fotografie Třeboně a čistý design neruší žádné skříně. Klienti mají navíc nově možnost soukromého řešení svých požadavků. Změnil se samozřejmě i ten způsob poskytování té služby. Máme vytvořenou privátní zónu, takže když klient přijde s nějakým problémem, který by rád probral neveřejně, tak mu umožníme posadit se do křesílka a naše pracovnice to s ním proberou v takzvané privátní zóně. Kompletně nové jsou i veřejné toalety v obou patrech, to znamená komplexní opravu technických rozvodů, opravy obkladu, dlažeb i výměnu osvětlení. Velkou modernizací prošla také lázeňská prodejna. Z obchodu z dob minulého režimu je rázem moderní designová prodejna i s upraveným sortimentem. Je samoobslužná, ano, už to není ta žena za pultem, už je samoobslužná, takže jsou tam velmi hezké tašky, do kterých si každý může nakoupit. Samozřejmě si může i tu tašku potom odníst jako nákupní koš za mírnou úplatu. A jak jsem říkal, design té prodejny splňuje už ty moderní požadavky na prodej potravin a dalšího zboží. Čeho si jistě každý z návštěvníků všimne na první pohled, je i z brusu nová spojovací chodba k restauraci Harmonie. Rekonstrukce zahrnovala stávající technické rozvody, osvětlení, povrchové úpravy, ale třeba i výměnu dveří. Teď lázně čeká ještě úprava exteriéru. Od 2. do 10. května se bude opravovat asfaltový povrch před vstupní vestibulem a nová bude od začátku letní sezóny i jižní komunikace od rybníka Svět. Z Třeboně Eliška Čermáková. A další podstatné informace z Třeboně teď v krátkém přehledu. Kino Světozor je už vybavené novou technikou. Starší projektor nahradil nový, což pro diváky znamená ostřejší obraz a větší barevné rozlišení. Původní technika putovala do společenského sálu Lázní Aurora, kde v minulosti kino bývalo. Lázně zmodernizovali zvukovou aparaturu a od 12. května zde bude fungovat druhý třeboňský kinosál. Radní města projednali stanovisko k návrhu Jihočeského kraje ve věci přeložky silnice 2. třídy 154. Kraj požádal město o vyjádření k pokračování projektu přeložky, ale v takzvané nulové variantě. Ta počítá pouze s ponecháním současné trasy silnice, která vede ulicemi Táborická, Svobody, Budovcova, Světská Hráz a Novohradská. S touto variantou ale rada nesouhlasí. Přeložka je v Třeboni plánovaná dlouhodobě. Jejím účelem je zamezit tranzitní dopravě v hustě obydlené části města. Kraj nechal zpracovat odborné posouzení vlivu na životní prostředí hned několika variant trasy přeložky. Podle posudku mají všechny varianty negativní vliv na životní prostředí. Věc bude 21. května projednávat zastupitelstvo. 250 tisíc korun dostane od města hospicová péče svatého Kleofáše, a to na zajištění provozu mobilního hospice. Dalších 215 tisíc je pak určeno pro domov seniorů v Třeboni, který v současnosti poskytuje služby pro 43 obyvatel města. Jeho kapacita by se měla navýšit o dalších 8 míst pro Třeboň. Obě částky jsou už zahrnuté v letošním rozpočtu. 135 let od svého založení si letos připomenou Třeboňské lázně. Tradičně otevřou sezonu celodenním programem, který bude zdarma. 26. května pozvou zájemce nejprve do Bertiných lázní, kde budou hrát od 10 hodin třeboňští Pištci. Následovat bude v 10:30 slavnostní žehnání slatině, které provede českobudějovický biskup Vlastimil Kročil. Pak vyrazí kostýmový průvod do lázeňského parku Aurory, kde budou k vidění například kapely Patrola Šlapeto, maďarští Anilaj, Aneta Langerová a nebo Monkey Business. Nebude chybět ani slavnostní ohňostroj.
Dnešní rozhovor Jitky Bednářové se bude týkat umění anebo třeba geologie. Hostem byl totiž Milan Klečka, majitel sbírky buddhistického umění ve vodárenské věži. Přeji krásný den všem divákům Třeboňské lázeňské televize. My jsme právě v zahradě Soucitu, tady v lokalitě na Kopečku, a hned vedle nás je vodárenská věž. Tu všichni Třeboňáci dobře znají. Je to taková výrazná dominanta města. A my jsme teď tady spolu s Milanem Klečkou. Hezký den i vám. Dobrý den přeji. A to právě proto, protože vodárenská věž, respektive expozice, která je v ní umístěna, se znovu otevírá veřejnosti v pravidelném režimu. Já musím přiblížit, že ve vodárenské věži, kterou pan Klečka na své náklady zrekonstruoval, je sbírka mongolského buddhistického umění, kterou pan Klečka sám shromáždil. Abychom to trošku dali do souvislosti, tak jenom připomenu, že Kotěrova vodárenská věž tedy je dílem architekta Jana Kotěry a byla postavena v roce 1909. Sloužila jako součást nové vodárenské soustavy tehdy až do 60. let minulého století. Objekt byl potom dlouho opuštěný, prázdný, a v roce 2005 její město pronajalo Milanu Klečkovi na 50 let. Jaký byl váš tehdejší záměr? Tak záměr, já jsem měl takovou ideu vlastně nakreslenou vlastně na kousku papíru. Samozřejmě tenhle ten objekt už vlastně, když se na něj podíváte na první pohled, on připomíná mongolskou jurtu na noze. Jo, vlastně pro mě, který strávil vlastně na území Mongolska letos už 40 let, tak to opravdu vlastně byl takovej celkem jako sugestivní věm. A vlastně protože jsem leta sbíral vlastně buddhistické umění jako svoje hobby, tak tohle byl takovej důstojný objekt, kde by bylo možno vlastně tuhletu sbírku deponovat. Tenkrát to byla naprosto taková nebulózní idea, ale ona postupně se začala materializovat, no a postupem času se podařilo ji realizovat, byť v rámci jednotlivých etap od toho roku 2005 to vypadalo, že se to nikdy nepodaří. Ale podařilo se naštěstí. Podařilo se. Já tady vám potom můžu ukázat vlastně dobovou fotografii jednoho lámy Enhbata, astrologa, který tady byl vlastně někdy v tom roce 2006. Udělal tam první modlitbu a říkal, oni se nebojí, oni se nestarají, všechno dobře dopadne. No a nakonec to dobře dopadlo. Ano, je to pravda, všechno má svůj čas, takže to dopadne, i když třeba možná za poněkud delší dobu, než člověk na začátku předpokládá. Já bych se vrátila vlastně do těch začátků. Je pravda, že si lidé kupují domy různé, ale koupit si opravdu vodárenskou věž, to se nestane jen tak někomu. Takže vy jste už dopředu věděl, že, jak jste říkala, tak vám připomíná tady její část mongolskou jurtu, že v této věži umístíte své nazbírané umělecké předměty? Ta vize tady samozřejmě byla, ale k tomu byla vlastně strašně dlouhá cesta. Samozřejmě tam byla vodárenská technologie, navíc vlastně v polovině 90. let město pronajalo tenkrát jednotnému operátorovi vlastně bršek věže na směrový antény. Samozřejmě ty to umístili přímo do okýnek vlastně v lunetce, dostali se tam holuby, takže vlastně nahoře v té nejkrásnější prostoře, kde dneska probíhala vlastně modlitba, no tak tam byl nános guana zhruba 10-20 cm, mrtvoli holubů a tak dál. Takže tahle krásná stavba by začala paradoxně chátrat zevnitř. Takže nejdřív to znamenalo vlastně vyčistit tyhle ty holubí exkrementy, vydezinfikovat, no a postupně začít odstraňovat vodárenskou technologii. Ale to taky byl kámen úrazu a tenhle proces vlastně trval 5 let, protože vlastně tady bylo jednání vlastně s památkovým úřadem, který chtělo zachovat vodárenskou technologii. Byly i určitý výhrady vlastně k tomu, že ten buddhismus je naprosto jako okrajová záležitost, že by to chtělo spíš muzeum vodárenství a tak dál, což teda zrovna nebyl můj záměr, ale dneska paradoxně vlastně i z té vodárenské technologie je díky tomu, že se otevřela vlastně ta hlavní nádrž, ten vodojem, tak je toho vidět mnohem víc, než by bylo za normální situace. To je pravda, já si myslím, že i pro Třeboňáky to je netypický pohled ze zhora, protože znají možná pohled z ochozu radniční věže, historické radnice, možná i z toho panoramatického výtahu lázní, ale tohle to je úplně něco jiného, takže samozřejmě doporučuji. Já jenom připomenu, že vlastně objekt je chráněn památkově od roku tuším 98.
A když jsme u těch dat, tak v jakém časovém období vy jste nazbíral svoji sbírku, kterou my tady vlastně dnes můžeme vidět? Helejte, většinou to bylo od roku 78, tak někde do roku 2000, ale to gro vlastně to pochází tak do roku 95. Ono je to vlastně daný tím, že po tom roce 95 nebo po těch 90. letech při změně politického systému už samozřejmě bylo možné tyhle ty duchovní vlastně předměty vlastně do té doby, do toho roku 90, vlastně kdokoliv z Mongolů se bál zveřejnit, že je majitelem, že vůbec je věřící, že jo, a tak dál. No jenomže po tom roce 90 vlastně už dochází vlastně k masovému úniku toho z Mongolska, co tam zbylo po tom pogromu vlastně v koncem 30. let. Takže vlastně bylo obrovský štěstí, že se podařilo to gro sbírky vlastně dát do toho roku 90 dohromady. My bychom měli připomenout, že jste pracoval, stále pracujete jako geolog v Mongolsku od roku 78, takže to byla vlastně ta vaše vazba. Nicméně, jak se to vůbec podaří, že člověk, byť tedy tam stabilně pracující, získá nějaký umělecký předmět? Přece jenom to musí být nějaká už osobní vazba nebo přátelství, nebo jakým způsobem se ty umělecké předměty tehdy vlastně zničených klášterů daly získat? No, já bych zodpověděl vlastně tu otázku, vlastně jak se k tomu člověk vlastně vůbec dostal. Ono vůbec i to Mongolsko bylo tak trošku řízením osudu. Já už od mladých let vlastně jsem měl takový neobvykle vřelej cit k asijským oblastem, byla to hlavně Čína, Indie. No pak samozřejmě v době puberty to zapadlo, zapomnělo se na to. No a pak vlastně na vysoké škole ve třetím ročníku se objevila možnost experiment pana profesora Pouby, diplomový práce v zahraničí. No a tenkrát vlastně jsem se dostal jako student do Mongolska, což byla fantastická zkušenost. Tenkrát to Mongolsko vlastně bylo něco úplně jiného. Jo, ten otevřený prostor, ten má fantastický efekt. Nedá se říct, že ta krajina je nějak výrazně krásnější než tady, možná naopak. Ale ten efekt toho otevřeného prostoru, to nikde v evropských podmínkách vlastně není. No a samozřejmě, když už jsem tam začal pracovat vlastně už jako zaměstnanec od roku 93, jsem dostal první tříletý kontrakt vlastně po té studentské zkušenosti. No a na rozdíl od svých dalších vlastně kolegů jsem až tak moc neholdoval vlastně takovým těm světským radovánkám v podobě alkoholu a tak dál. No a věnoval jsem se vlastně spíš vlastně sběru těch artefaktů, který velmi těžko se tam vlastně tenkrát nacházeli. Ty sběratelé, ty se báli vlastně vůbec přiznat, že něco takového mají, takže já jsem začal vlastně přes Dům pionýrů, že jo, kde byly pravidelně jednou za 14 dní numizmatický borzy, a takhle jsem se dostal k těm lidem, kteří vlastně doma to chránili jako oko v hlavě, no ale navázali jsme tak blízký kontakt, že přeci jenom něco jsme vyměnili, něco se koupilo a takhle postupně to vznikalo. Z pohledu Národního muzea, které nyní tedy vlastní od minulého roku část té sbírky, ve věži je asi 140 artefaktů, 39 z nich má tedy Národní muzeum, nyní v majetku Náprstkovo muzeum konkrétně, tak z pohledu muzea je to v podstatě unikátní záležitost i co se týká evropského kontextu. Je to zaprvé tou velikostí, jak jsme se tady dozvěděli od pracovníků Národního muzea, a vlastně i tím, že tato sbírka byla shromážděna jednou osobou. Takže v podstatě několik možná výjimečných záležitostí najednou. Když jste se tady rozhodl, že zatím část té sbírky bude převedena nebo prodána tedy Národnímu muzeu, to znamená státu, tohle rozhodnutí bylo s lehkým srdcem? No, já si myslím, že i s určitou úlevou. Já jsem pořád vlastně cítil, a s tím vědomím jsem to i sbíral, jo, že tady není cílem, aby to bylo vlastně mým majetkem, že jo, jo, ale že by to mělo sloužit, jo, protože jak říkali vlastně dneska ty lámové, ty obrazy, to jsou živý bytosti, byť jsou to imaginace, vlastně představy, že jo, zmotnělý, ale jsou oživený a že jsou živý a žijou vlastním životem. A že oni sami si vybírají vlastně cestu, kam vlastně nakonec se dostanou. Takže ta moje zásluha je naprosto marginální. Jak jste dnes během dne, kdy jsme vlastně představovali věž novinářům, několikrát připomněl, co se má stát, to se stane. Takže vlastně to bylo řízení osudu. Určitě řízení osudu, a hlavně teď si myslím, že to skutečně může plnit ten svůj účel, protože
to soukromí vlastnictví takovýchto předmětů, ale ono i jakýhokoliv jiného, tak je spíš zatěžující. Já vám děkuji za povídání. Pokud ještě chcete dodat něco? Ne, že já jsem si vlastně už včera a dneska vlastně nesmírně užíval to a vlastně i když jsme tady slavili buddhistický den, že se v té galerii mohl být jako návštěvník. Jiný pohled, přesně tak. Návštěvníky můžete být samozřejmě taky. Galerie buddhistického umění ve Vodárenské věži na Kopečku bude otevřená v měsících květen, červen a září o víkendech a o svátcích. Prohlídky jsou každou hodinu od 10. hodiny do 16. hodiny, v červenci a srpnu potom každou hodinu od 10. do 17. hodiny a to denně. A jenom ještě možná informace, přístupná je věž pro jednotlivé skupiny účastníků do 30 lidí, takže je dobré si opravdu prohlídku objednat předem, takže navštivte turistické informační centrum v Třeboni a tam se určitě domluvíte. Takže ještě jednou děkuji za povídání. Já vám přeji hodně dalších úspěchů a budu se ráda s vámi potkávat nejenom na věži. Také bude mě velmi těšit. Děkuji. Divákům krásný den. A kam v následujících dnech vyrazit za kulturou? Nechte se inspirovat, mám pro vás hned několik tipů. 15. května od 19 hodin se můžete těšit na přednášku Jiřího Duška z Ústavu výzkumu globální změny Akademie věd. Řeč bude o klimatických změnách z pohledu dlouhodobých měřeních na mokrých lukách u Třeboně. Na povídání z cyklu Krajina a lidé přijďte do domu Štěpánka Netolického. Až do 3. června můžete objevovat další level české animace na výstavě Herní světy. Česká animace rozšiřuje v posledních letech své pole působnosti právě do světa počítačových her. V domě Štěpánka Netolického se můžete do nových herních světů naplno ponořit. A dům Štěpánka Netolického do Třetice. V rámci festivalu Švýcarské jaro si tady můžete až do 24. června prohlédnout výstavu fotografií nazvanou To nejlepší ze švýcarské přírody. Poznej světové dědictví UNESCO, to je název nové výstavy na pokladně Třeboňského zámku. Výstava fotografií jedinečných světových památek a přírodních celků chráněných UNESCO z autorského projektu Mileny Blaškové zahájila počátkem dubna v Praze už 16. ročník svého putování po České republice. Letošní kolekce fotografií představuje skvosty Švýcarska a připomíná 10 let výročí zápisů Redské dráhy ke světovému dědictví a také zve do rakouského Salzburku. To vše bude k vidění až do konce května. 26. května bude Třeboňský zámek patřit auto a moto veteránům. Akce Veteráni na zámku startuje v 9 hodin dopoledne. Spolek Přátel Třeboně zve na výstavu obrazu Antonína Františka Hanzala. V muzeu a galerii Třeboň bude k vidění až do 15. srpna. Souborné dílo Williama Shakespearea ve 120 minutách. Tak se jmenuje unikátní divadelní představení, které bude hostit divadlo Josefa Cayetana Tyla. K poctě největšího světového dramatika od jehož úmrtí v roce 2016 uplynulo už 400 let, se hrají tři herci všech jeho 37 her a 154 sonetů, a to právě v pouhých 120 minutách 14. května od 19.30. A divadlo Josefa Cayetana Tyla ještě jednou, tentokrát zve divadelní spolek Cayetán na představení Postel pro anděla. Premiéra hry Jaroslava Koloděje proběhne 18. května od 19.30. Ani děti ale nepřijdou o divadelní zážitek. 19. května od 15.30 je v Loutkovém divadle čeká poetické představení o třeboňském sirotku Jirkovi a krásné víle. Pohádka o cukráři Jirkovi se zamýšlí nad tím pravým důvodem ke štěstí. Gymnázium Třeboň zve na přednášku profesora Blahoslava Maršálka na téma Co do vody nepatří, aneb víme, co vypouštíme z domácností a jak můžeme vodu chránit? Profesor Maršálek založil Centrum pro výzkum toxických látek v prostředí. Je předním českým odborníkem na silnice a čistotu odpadních vod a držitelem ocenění Česká hlava 2011. 17. května od 17 hodin. Lukáš Sommer je vyhledávaný hudební skladatel, aranžér a kytarový virtuóz. Pravidelně koncertuje nejen u nás, ale čím dál častěji i v zahraničí. 19. května od 7:30 večer zahraje ve Schwarzenberské hrobce. Koncert s kytarou kolem světa je inspirován jeho cestami po Americe, Indii, Itálii a Barmě.
Hevenu šalom aleichem a neb přinášíme vám pokoj. Komentovaný koncert k 70. výročí státu Izrael, kde zazní tradiční židovské písně, je připraven na 12. května od 18 hodin v Husově kapli. Jarní budíček s Mildou Dubulíkem a férová snídaně na vás čeká 12. května. Jaro mohou především rodiče s dětmi přivítat od 10 do 13 hodin v Zámeckém parku. Se skřítkem Mildou Dubulíkem si můžete zahrát kuličky, sledovat, jak se jarní příroda probouzí a co nám nabízí k tvoření a pojídání. Pokud vidíte smysl v podpoře fairtradeových a lokálních surovin, přineste Mildovi a ostatním mlsounkům ochutnávku svých zdravých dobrot. Společná ochutnávka a piknik budou v kulisách Zámeckého parku a v případě nepříznivého počasí v Domě přírody. 13. května se uskuteční cykloexkurze za jubilejními kameny v okolí Třeboně. Sraz účastníků bude před železniční zastávkou Třeboň Lázně v 8 a v 10 hodin. Trasa povede nejprve na Hrádeček, rybníky u Vitmanova přes obec Kolence na Nadějskou rybniční soustavu, přes obec Klec, Slepičí vršek a hráz rybníka Rožumberk. Trasa měří zhruba 38 kilometrů. Exkurze je součástí projektu Krajina a lidé, interpretace přírodního dědictví chráněné krajinné oblasti a biosférické rezervace Třeboňsko. Třeboňská šlapka s osudovou osmičkou zahájí cykloturistickou sezonu. Tento rok s osmičkou na konci si připomínáme výročí 100 let od vzniku prvního samostatného státu. Projížďkou dlouhou 57 kilometrů, která povede směrem na Borovansko, se můžete připojit k oslavám tohoto výročí. Akce bude zakončena v autokempu Třeboňský raj u Opatovického rybníka, kde cyklistům zpříjemní příjezd do cíle kapela Staropraští Pardálové. Třeboňská šlapka vyjede 19. května v 10. hodin. 25. května proběhne po celé republice Noc kostelů. I v Třeboni můžete v rámci této akce navštívit jinak nepřístupné prostory, tentokrát v kostele svatého Jilí a Panny Marie Královny od 18.30 do 22 hodin. To byla dnešní úplně poslední informace. Zbývá už jen popřát vám krásné jarní dny a za 14 dní si Třeboňskou lázeňskou televizi nezapomeňte opět pustit.